Samozřejmě Lada, ale můžeme mu říkat Vlad, Ragulín, Žigulín, prostě startovní pro nového mistra, samozřejmě s dílami. Giuliano Baldieri, který startuje pro svůj vlastní tým, ale zúčastňuje se celého seriálu Mistrovství Evropy, historický vozu za Orešovrchu. Šestilitrový motor. Tomaso Pantera, Giuliana Pagliarelliho. Michal Velebný, Škoda Sport. Pan Michal Velebný, na stupně vítězů, prosím. Pan Velebný dostává krásnou cenu s rukou paní Urbanové. Škoda Sport, foto, vejš, ano. Je to pěkný a jedeme dál.